95 společnosti Leo Express směr Moravský Karlov. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 7155 společnosti Leo Express směr Moravský Karlov, pravidelný odjezd v 8 hodin 45 minut mezi stanicemi Ústí nad Orlicí a Moravský Karlov z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 7155 společnosti Leo Express směr Moravský Karlov, pravidelný odjezd v 8 hodin 45 minut mezi stanicemi Ústí nad Orlicí a Moravský Karlov z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 7155 společnosti Leo Express směr Moravský Karlov, pravidelný odjezd v 8 hodin 45 minut mezi stanicemi Ústí nad Orlicí a Moravský Karlov z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 7155 společnosti Leo Express směr Moravský Karlov, pravidelný odjezd v 8 hodin 45 minut mezi stanicemi Ústí nad Orlicí a Moravský Karlov z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Přestupujte do autobusu náhradní přepravy vlaku číslo 7155 společnosti Leo Express směr Moravský Karlov. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 7155 společnosti Leo Express směr Moravský Karlov, pravidelný odjezd v 8 hodin 45 minut mezi stanicemi Ústí nad Orlicí a Moravský Karlov z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 7155 společnosti Leo Express směr Moravský Karlov, pravidelný odjezd v 8 hodin 45 minut mezi stanicemi Ústí nad Orlicí a Moravský Karlov z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem.
žádáme cestující, aby ukončili nás.